Vladimíre, ty jsi uvedl, že film jako fenomén je tvoje závislost. Chystáš se tady na nějaký film na Fabio Festu, nebo už jsi nějaký viděl? No, pro mě popravdě je to těžký, protože já mám malý dítě doma, do toho jezdím hrozně koncertů, ale dneska si tady beru katalog a doufám, že něco stihnu ještě, no. Ale jinak jako film miluju a v tu chvíli, kdy se dělá narodí dítě, jak zjistí, že vidíš jeden film třeba za týden, takže je to těžký, no. Co hraní tady? Těšíš se na koncert? Vypadá to tady dobře, nebo líbí se ti tady? Ale já mám rád estetiku jako podzemní garáží, to je věc, která mě baví, natočil jsem několik klipů v garážích, takže se na to těším, už jsem hrál koncerty v podzemní garážích v minulosti a mám to rád, tak záleží na lidech, my jsme ready, máme dobrou náladu, je tady dobrá parta, která má vystupovat, takže já se na to moc těším, no. Co si všeobecně myslíš o téhle akci? Jako, je to tady zadarmo, je tady vlastně je to 8 dní, 33 vystupujících. Myslíš, že je to dobrý pro ty lidi, nebo co bys jim vzkázal? Ale ten koncept zní skvěle, já jsem se díval na line-up, myslím si, že je to pokrytý jako to hudební spektrum, tak nějak jako otá rozet a přijde mi to fajn, takže záleží jenom na lidech, jestli dorazí nebo ne, jestli si to užijou nebo ne, ale za nás je to jako fajn a je to sympatický. OK, díky moc. Stay in your home. Stay in your home.